1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aus! Einen keinen unterspringen, kann dies brennen, kann dies blenden. Wie viel zu unter Nacht, wie sein das Kind vermacht. Mir sollen die Kinder. No, já myslím, že by si měl skončit, protože by ti to mohlo ublížit. Ne, to já jsem cvičený, já už jo, to znám. Fakt? Jo. Nejsou to moc velký rány? Ne, bolí to? Já jsem vycvičený. A vy to trénujete každý den? A ty to máš jako takhle jako terapii nějakou? Ne. Já jsem třeba naštvaný na někoho, nebo by si někomu chtěl dát do držky, nebo... No, to je terapie. Nedej bože, ještě něco horšího. Terapie, jo. No, jako já se tím uklidním, vždycky já se tak vybiju a tak je to dobrý. Takže teď jste úplně klidný. Ty jsi v klidu. Tak teď by se nám konečně takže teďka něco. Přijmete výrok poroty určitě. Jo, já s tím počítám. To je. Bylo to, mladý muži, strašné. Jo, něco tak strašného jsem dlouho neviděl. A já říkám, určitě za sebe ne. Tohle to vypadalo jak záchvat mentálního retardace. Ne, to jo, jo. Ne. No, já myslím, že takhle vypadá fanoušek Rammsteinu, který prostě má rád tu muziku a takhle tam vyšiluje prostě v tom kotli. No jo, ale, ale zpěv to není a interpretace to není, čili zařeď se, až bude soutěž Česko hledá fanouška skupiny Rammstein, tam se přihláš, ale tady samozřejmě ne. Jo. A přitvrď trošku, jako, bylo to vyměklý. No. Jo, hele, tak zatím čau. A Štěpáne, ahoj. Ein, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, aus! Keinen unterspringen, kann dies brennen, kann dies blenden, wie viel du unter Nacht, wie soll das Kind der Macht. Mir kommt dieser